Brně, vítejte u dalšího prvního videa a to bohužel ten, co to má natáčet, není přítomen, je mrtvý a musí jít babičce pro přesnídav. Takže se omluvám za drobné chyby, no a budu mluvit jenom já a můj kámoš, který teďka mu to spadlo. Teďka kamarád zval, aby jsme mu vrátili věci, samozřejmě, že budeme tak štědrý a nedáme mu je. Počkajte, ale Dejte mi lopatu! Lopatu! Já nemám lopatu! Hej, ešte raz to začneme natáčať. Tak jo, tak pokračujem. Kamarádi chtěli znova natáčet, to už by bylo dneska asi po páté. Tak to dopadá, když natáčí Fiminko, Erik a samozřejmě Fulkino, teda Tiger, aby se neto. Možná sérii pojmenujeme série gayů, ale zase mě zabili. Co proti mě máte, to už je dneska po 7. No, ty začal. Tak nechte tam moje věci. Juchu, mám věcí. Jest sem. A ještě s radostí půjdeš babice pro přesní dávku. Ty vole. Ne, to je Farchát, mami! Sluníčko! Demo! On našel... Už to nechá. Já tam. Jak? Jo. Jo, ale nedělej zle, už to stačilo. Diamanty! Rád mám věci. Dobre. Hups, ja som si celý... Ne, žádný čítování, nejsme gejové. Ja som si celý inventár niekiaľ vymazal. Já ho zabiju! Tu máte, ja vám dám veci. Ale jenom dřevěný, jak jsme měli. A už nás nezabíjej, nebo tě nakopnu. OK, ale začneme ešte raz natáčať. Ne, tohle tam musíme dát. Ty už mám dost věcí, hoši, já už nechci. Akorát to trošku seřadím. To je nice video tohle, to. Hej, ale jak chcem veci, dajte sem to vyšpíny. Nechceš? OK, to je... Vem si, tady máš. Klad. Tak. Ale to už je podvod, jako. Kámo, řekli jsme, že úplně bez věcí. A on začne... Však dobre, ja... Jestli jde OP. OK, mám DOP. No dobre, ale však mi dajte veci. Nerób, ja mám pol HPčka. Zabiješ ma a končím a celý server vymazem. Nech ho bejt. Hej, ale my nemáme ani jídlo, já jdu teda na jídlo. Akože on... Kámo. Mohli byste dať mne nejaké jedlo? Teda... Eriku, ale ty nemůžeš hrát Minecraft. Prečo? Protože jsi vegetarián. Co tady budeš jíst? Bylinky? OK, ale však dajte mne nejaké veci, hej. Fulkin, daj... To je Tiger. Nemá věci. Hoši, sekáme. Jak si seká tento Fulkin? Jo, a docela dost, takže jako... Ale on není vlastně ani slyšet, že jo? OK. Do příštího videa se to budeme snažit spravit, ty drobné chyby se zvukem, že jo? Ja neviem už. A pak se dívíme, že máme drobné chyby se zvukem. Kámo, ja som sa vám tak stratil, ja neviem, kde som. No, já nevidím ani jednoho z vás, hoši.